šolik nehoráznej. Sypu se jim peníze a nemusí se hnout. Proč se mám koukat na ty podělaný války? Jak to, že si nějaký lidi dělají, co chtějí? A proč prostě dětí nemá na Vánoce dárky? Z čeho má být člověk veselej? Sudem mám se bez strach, tak nechtě už bejt. Zahrál si se mnou, tak co na mě víš? Do země zašla, mě zatlouk jak nej. Mísl si neuvidíš. Jsou studený mrazy, výtyhle rána. Vracím se domů, další den je zabitej. Proč se mi patí moje pohodová máma? Že chodím spát skoro denně nalitej. Pak se chutí, chodím spát, taky vstávám. Jak nech se nikdo s ústky ve mě zametou. A potom najednou přijde další rána. Řekni, co mám společného s touhle planetou.